Nový boční vjezd, který slouží výhradně vozům záchranné služby, má Thomayerova nemocnice v Praze Krči. Pacienti s akutními problémy se tak dostanou do nemocnice mnohem rychleji. Toto je opravdu selektivně jenom pro sanitky, které opravdu mají potom komfortnější přístup k našim lékařům a odborným oddělením. Načte to značku a vy vlastně projedete přes tu bránu. Správně by měli zastavit tamhle řidiči, ale jak je vidět, dobrý, respektovali a můžeme volně projet. Do Thomayerovy nemocnice se sjíždějí stovky sanitních vozů denně. Ve frekventovaných hodinách se hlavní vchod doslova ucpával. Nový vjezd teď ušetří až desítky minut. Pro nás jsou důležité ty minuty a o co dřív bude pacient zaléčený na místě v definitivním umístění a ošetření v tak kvalitní nemocnici, jako Thomayerova nemocnice je, tak o to má větší naději, že se vrátí domů bez následků. S novým vjezdem se podařilo opravit i část zastaralého plotu. Jelikož je ale nemocnice chráněnou památkou, muselo se vše opravit do původní podoby z roku 1928. Myslím si, že Thomayerova nemocnice to zvládla dobře a myslím, že památkáři v tom vyšli vstříc a skutečně byl vlastně zachován ten design a v podstatě šlo o to skutečně zrenovat tak, aby to fungovalo, aby se to i občanům líbilo. Myslím, že když teďka Pražané projíždějí kolem toho plotu, tak to už vypadá skutečně k světu. Nový vjezd stál 700 tisíc korun, část plotu pak 2 miliony. Peníze na opravy vjezdu a přilehlého okolí pokryl magistrát hlavního města společně se Středočeským krajem. Jan Varga, Televize Praha.